Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa, kde na vás tady takhle koukám já a žádná hra tady není. Přestože některé z vás zajímají různé série, Pokémoni, Zelda, tamto, tak ty poslední dvě videa, kde jsem taky na vás takhle mluvil, tak měly překvapivě hodně zhlédnutí a já jsem dostal nápad, že by bylo fajn udělat tenhle ten nový styl videí, v podstatě takové vlogy, ale nebudeme tomu říkat vlogy, protože já to slovo fakt nesnáším, ve kterém bych se zabýval nejrůznějšíma tématama ze světa her. Reagoval bych na například třeba, když vyjde nový Nintendo Direct a podobně. Nicméně nebudu slibovat žádnou pravidelnost, nebudu vám říkat, že tyhle ty videa budou týdně, měsíčně, nic takového. Nechci to jako tlačit násilím, chci, aby v tom vždycky něco bylo, nějaká myšlenka, takže když bude o čem mluvit, tak bych rád vytvořil nějaké takovéhle video. Dnešní video bude kratší, ale mám pro vás pár takových informací, jednu takovou docela důležitou informaci. A já bych byl rád, kdybyste mi řekli, jestli vás tyhle ty videa opravdu budou zajímat. Jak říkám, budu reagovat na nejrůznější dění ve světě her. Jak už jsem říkal, může být Nintendo Direct, může být oznámena nějaká nová hra, tak na to můžu nějakým způsobem reagovat. Zároveň ale se nebudu omezovat jenom na to. Můžou být nejrůznější filmy a seriály, což nikde jinde na mém kanále není. Respektive na mém kanále se zabývám především hrama, takže filmy a seriály bych sem taky mohl zahrnout, ale jenom spíše jakoby tu část nebo takový žánr, který evidentně zajímá lidi, které zajímají hry. To znamená, když někdo bude vytvářet remake Foresta Gumpa, tak to asi o tom mluvit nebudu, ale vím, že Star Wars, Avengers, Star Trek a tyhle ty věci, Doctor Who, že to má smysl, takže něco takového, třeba Hra o trůny, že o tom se dá mluvit. A tudíž bych byl rád, kdyby jste samozřejmě zase napsali, a taky bych byl součástí, tak bych byl rád, kdyby součástí těch videí byla aspoň, dejme tomu, poslední třetina, zase nějaké reakce na vaše komentáře, otázky, různé poznatky. Samozřejmě odpovědět se dá i odpovědi tom komentáři, ale některé ty věci, některé ty otázky můžou být dostatečně zajímavé na to, aby je třeba chtěli znát ostatní, nebo něco takového, uvidíme, ještě přesně nevím, jaký to bude mít tvar. V dnešním videu bych chtěl mluvit především o tom, proč je aktuálně na mém kanále taková neaktivita, proč se tam v podstatě nic neděje. Já jsem, teď nevím, v kterém, jestli v tom prvním, nebo v tom druhém videu, ale někde jsem řekl, že když není žádná práce, když člověk teďka v té situaci, jaká je, nemá co dělat, tak fakt není chuť natáčet, tak ono se to ještě zhoršilo, protože už chodím do práce. To znamená, že se mi ještě o to víc nechce, když přijde člověk domů, takže na to fakt není nálada, to je úplně jako krizoidní, bych řekl. Ale doufám, že se do toho co nejdříve dokopu, takže do vás prosím, abyste mi drželi palce, protože no, vrátíme se k tomu, všechno to bude, všechno to, co jsem říkal v tom minulém videu, tak všecko to samozřejmě bude. A k tomu hlavnímu streamy bylo o tom trošku, byla o tom žádost. A tak jsme se s Epicem dohodli, že streamy budou. Dneska je 12.5.2020, takže streamy opět ve středu, počínaje zítřkem. Je dneska úterý, doufám, že jsme to nespratili. Takže počínaje zítřkem od 8 hodin každou středu na Epicově Twitchi, bude, odkaz bude vždycky v popisu videa, dávám prst dolů správně, dobře. Odkaz bude v popisu videa, takže protože já nemám dostatečně kvalitní, rychlý internet na to, abych byl schopen sám streamovat. Streamovat bude on a já budu jeho takový pravidelný host. A byl bych opravdu rád, kdybyste se přišli v tu středu na to podívat. Nebudou to videa z her, nebudou to streamy z her na Nintendo, budou to počítačové hry. Nejrůznější kooperační hry, už jsme hráli dříve, streamovali, hráli jsme Team Fortress, hráli jsme Farm Together, hráli jsme, co jsme to ještě hráli, kromě Outworldu, který byl taková hlavní, Terrarii jsme hráli. Teď to vypadá, že by to mohlo být Don't Starve Together, ale ještě nejsme pevně rozhodnutí, takže zítra určitě nezapomeňte dorazit v 8 hodin na Epicu v Twitch. Budeme se na vás těšit. Nevím, natáčím, necelých 5 minut, takže nevím, co bych vám k tomu řekl. Budu opravdu rád, když tyhle ty videa nějakým způsobem budou mít smysl a to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost, budu se na vás těšit a doufám, že vy se budete těšit na moje další videa. To je všechno, díky, nashledanou u dalšího videa.